Pan Odvárka je tady? Je, já jsem vás skoro neviděl. Tak, se podíváme, prosím vás, v zemi, kde od začátku roku policie zadržela 411 migrantů, kandiduje 3638 lidí za protiimigrační strany. Tak to máme 8,85 kandidáta na jednoho migranta. Napsal Jindřich Čermák, velmi výstižně. Další? No a už máme volební kampaň, tady Dreaml ví, kde říznout. A ten už má, vidíte, stop imigraci a pronájmu nemocnic. Moc hezký. Ví, kde říznou. Tohle je taky pěkný, tady je školní sdělení, že škola pojede na přírodovědnou exkurzi do ekocentra Čapí hnízdo a tady rovnou je omluvný list rodičů z etických a morálních důvodů. Taky dobrý. Hele, tohle je, to jsou český chytrolíni. Nehustíme do vás keci z billboardů, píše zemská samospráva Moravy. No, hustíte, ani o tom nevíte. Taky volební kampaň, tohle je dobrý slogan. Lidé vědí, kandidát za KSČ. Do práce stylově jsem pro. Myslím, že se toho moc nenadělá, ale nevadí. Tohle to, já jsem fanda na český dopravní značení. 50 škrtnutá, pod tím 50. Tohle je zrušený, platí tohle, pozor. A tohle kvůli prevenci infekcí dočasně není svěcená voda. Takže. Neptejte se dětí, jak bylo ve škole, akorát jim jí znechutíte, varuje psycholožka. To jsem přemýšlel, jak to teda dělat, říkat, kde jsi byl dneska dopoledne, jako, a co tam bylo, nebo, jako nevím, opravdu s takovouhle instrukcí si nevím rady. A tohle taky dobrý, to tady je záchrana osob a zvířat Břeclav a tady vám nabízejí záchranu osob a zvířat a popis posledního případu, záchrana obézní osoby, která se skutálela z kopce. Osoba vynesena a předána záchranné stanici. Děkujeme.